že vám jdou dnát dřeva. Helejte, kdo pak to přijel? Sláva. Prr, sem. Vezete něco teplého? No, vezeme kozálku. A my si to pohřejeme v tyše, ukažte. Děkujeme. To je všechno? To snad stačí. No, jar. Jste pravdu, pane Buváre, s tou vodou. Ano? Že nejen léčí, ale i uzdravuje. Já se cítím tou plavbou tak osvěžen. Ovoce. Co pak? Ale hlavní takový příklad je, že třeba takový kapr, který, ano? Jak víte, jistě neustále ve vodě, ano? Se dožívá až tisíce let. Ale ne. A nejenom tisíce let, on je prakticky nesmrtelný. Jo, věková hranice není prokazatelná. No to není možné, snad. Je, jistě, že ano. Je to daleko, už dávno je to jaksi potvrzeno. Já sám osobně mám svoje zkušenosti s tím. Tak já, jak víte, jsem se narodil v Noazi, tam poblíž Loárny, a tam byl ostrůvek, kde jsme si hrávali jako děcka. Nejenom tedy jako my, i otcové tam měli postavené všelijaký probíhadla a tak jako na ty randata, a to znáte. A jednoho krásného dne si představte, ten ostrůvek se zvedl a odplával. Ostrůvek? Ne ostrůvek, to byl kapr. Ale. A na němu veliký nános líny, ten tam ležel. Spal? Ne, línej, šíleně línej, on ležel proti proudu, takže mu stačilo občas odevřít lamu a naše Loára. No jo, naše Loára, tam je vždycky něco na zub. No, ale že mě zajímá, 900 let říkáte, že spal a pak odplaval, proč? No ne, to se taky vysvětlilo, tam totiž na věži vyměnili zvon a on byl o akord vyšší a to on nesnes. A. To byla určitý poslední kapka. Dobře, ale jak můžete tvrdit, že byl 900 let star, jak je dozjistitelné? Ne, tam se okamžitě na to místo dostavil profesor Becn, který tam pátral a našel tam jednu šupinu a podle měření šupiny zjistil, že mu 900, no tak plus minus pět roků, tedy to si jako říkal, že nebyl jistý. Takže on byl se tou vodou určitým způsobem, já bych řekl, přímo konzervován. Ne přímo, ale zcela určitě. Zcela určitě konzervován. A to mě vede k myšlence, konzervace. Podívejte se ty potraviny. Než jsem přivezli... To vždycky říkám, hezbance nekrájíte, to voschne, to je to potom jako struha. Okorale. Okorale, ano. A co říkáte konzervám? To je nápad. My si můžeme koupit konzervu a nemusíte za náma jezdit. Ale ne koupit. My můžeme vytvářet konzervy, pane Buváre. Jak to? A byl jste za stodolou? Jo. Za stodolou. Ještě? No, co je tam? No. Hotel. Jo, tam je kotel. To nevím, ale je to možné. Co je to kotel? No tak je to určitá, bych tak populárně řekl, je to určitá plechová deformace. Ne, tak kotel je všechno, totiž naopak všechno je kotel. Podívejte se, lidské dějiny, co je to? Kotel. Vření osudů, snah, tužeb, že? Lidské tělo je co? Kotel se svými procesy a se svými... Pardon. Erupcemi, správně jste mi napověděl, ano. Nebo i zeměkoule je vlastně kotel. No, jsem tedy dva kotle. Ano, dva polokotle, severní a jižní polokotel. Všecko je kotel. Základem všeho je co? Pekáč. Tedy pardon. Měl jsem říct kotel, pravíte.